FIFA 15. Feel the game. Guten Tag, meine liebe Damen und Herren. Ahoj, zdravím všechny Němce, Čechy a Slováky. Sakra, mikrofon se nám zřítil, ale už asi dobrý, natáčíme. Takže, takový německý pozdrav na úvod, protože právě ve škole jsem měl referát na tady zraněného Cristiana Ronalda a dopadlo to úspěšnou jedničkou. Ale teď úplně nevím, na jak dlouho je Ronaldo zraněn. Takže už bude taky brzo 100% fit a hrát bude na jedničku. Němců bychom v našem kádru možná mohli mít i více, přeci jedná se o kvalitní fotbalisty. Záloha německá, to je skvost, ale přivedli jsme vlastně Boatenga, máme Krosse, takže je to dobré, ale tak je to s tím Cristianem Ronaldem 4 týdny, takže by nezasáhl do soubojů tedy dnešního, který se budu snažit nahrávat z Napolí nebo až tady Arsenále k vyzvem. No, uvidíme, jak se to vyvrbí. Teď mi tady někdo psal, hraj na dva útočníky, ale nemám o to valn zájem. Namísto Cristiana Ronalda dáme Jamese Rodrígueze, nebo jsme tam mohli hodit jiného Rodrígueze, a to sice Cheseho, ale přeci jen asi takhle Lukáš Pišček, tak ty zápasy venkovní musíme jít v té nejtvrdší, tady sice nejlepší základní sestavě, jakou máme dispozici. Takové zápasy jsou tady ve FIFA prostě obtížné. A tak to je špatný. Ještě bez Cristiana Ronalda jsme docela pohořeli venku. No nic. Čičarita příště zapojíme do základu. Zády to chce vyhrát na poli. To je jasná věc. Na forma jenom u Benzemy a Marcela. Počkat, Isco. Dáme Chames. No. Benzema, Hernandez. Se mi nehodí do krámu zranění Boatenga, stejně jako zranění Ronalda. Ale Ronaldo by se měl rychle zotavovat, tak z Napoli. Asi ještě venku, jo, no, tak to teda, to potěž pámbů, no a je to výhra pro Neapol. Tak to se podívejme do tabulky. To je asi velký průšvih teda. Protože my budeme muset s Arsenálem vyhrát. A to jakože nebude úplně jednoduché v tomhle termínu. Tak jsem zvědav, jestli se dá do pořádku Cristianu Ronaldu. Věřím, že ano, samé venkovní zápasy, ty vole, proč, proč? Tak asi fakt to dám na ty dva útočníky. Jak se to mění, takhle. Ohoho, zranění, ne. Bale, Semele, Modrič, co takhle. Kedira, přece defenzivnějšího hráče je třeba na place. A výkon De Gea se mi vidí poněkud nešťastných v posledních zápasech, takže Keylor Navas. Aspoň, ale nemusí to být nula, ale vítězství, no.
Jenom bot, ty vole, jenom bot. To je slabota. Tak. Ronaldo už aspoň na tu lavicu zasedne. Ale to je bída, hoši. Varane už taky sotva mele nohama. A Tonyho Krosse, ty vole, to jsem tady úplně zapomněl. To jsem neudělal dobře. Rodriguez, radši tenhle Rodriguez. Proti Arsenálu už tam kopnem Ronalda, ať to za něco stojí, teď mu teď to bude 5-0. Ani nemrknou Getafe. 3, no. Hernandez. Takže na Marotku zase, super. Tak. Zdumní, jo. Je zkousnutelné Gareth Bale. Super, že se mu zlepšuje forma. Už to dáme na klasickou, dal bych 4-2-3-1, ale si nenajdu. 4-3-3, no. Jsem 4-2-3-1. Klasika, Benzič na hrot. Kde jsi? Tady jsi. Ronaldo už se nám může trochu rozehrát, Jordi Alba. Uvidí ty. Soupeři ohavní. De Thomas. No. Ale jo, dobrý, dobrý. Sami Kedira. Jdem na to. Domácí zápas. Musíme zvládnout, ale ještě tam Gareth Bale a Rodriguez. Radši to poupravím. Chcem. Vlastně akcelerace Garetha Bale je na magické úrovni, takže by měl se po křídle pohybovat velmi rychle. A 1-0 jenom Ramos, tak poměrně chudá výhra, ale plať pán Bůh za ní, no a nečekal bych, že bude mít takhle obrovské starosti vůbec s postupem ze skupiny. Musím se ještě nahecovat. Přitom si vemte, jak snadno normálně Real Madrid zvládl ten postup, 18 bodů, bez problému. Ale ne, my musíme se nadřít jak hovada na ten postup. Tak asi to takhle necháme. Jaramendi. Jako nebyl jsem ze začátku sezóny v Real na fotbale s ním moc spokojen, ale na mě nějak zapůsobil, když dostal šanci asi Jaramendi a přivádí poměrně kvalitní fotbal. A my si asi budeme muset změnit barvu. Koho jste? No jo, Anglie jak jinak, deštíček, ten si necháme na 5 minut a vlítnem na ně, ale musíme vyhrát, hoši, ne, žádný flákání. Dneska ten Arsenal prostě musíme dát. Dobré je, že už se do sestavy zapojil tady ten chlápek. Ronaldo. Snad nějaký přesný pas, nebo dobrá střela rozhodne. No už není jenom dominantní. Co se střel týče, ale...
pronikat. A tudy by to mohlo jít, tudy je naše šance. Luka Modrič, proč je kapitán? Možná, že má číslo 19, moje oblíbené, tak bych mu to nechal, ale jinak si přenechal pásku spíše na Ramose. V druhé straně právě změněný Per Mertesacher. Dominantní ve vzdušních soubojích ano, na zemi, co se rychlosti týče, nikoliv. Takže úvod bychom měli, tady to je ale nehezké sekání ze začátku. Teď ten dost, řekněme, debilní míč na poměry Ligy mistrů, prostě nevhodný. Ale tady to asi bude dost problematické s tím sekáním. Jsem jak Ronaldo vypořádal, Modrič. On tam nabíhal Ronaldo, ale tohle ne. To přece nechceme hrát. Ten balón do kutálí, tohle je dnes je to opravdu ještě krizovější než normálně. Takže... Doufám, že se to aspoň natáčí, no to je dobrý. Takže já se přihlásím, až bude nějaký zajímavější moment bez sekání. Zatím zdar. Poměrně šťastného gólu se podařilo se Realu Madrid vstřelit teď ve 20. minutě. Ale štěstí, to je opravdu to, co je symbolem pro gól číslo 1. Na Emirates Stadium. Takhle šikovně tichu štěstnému dostal balon mezi nohy, no a už ani kostčelny stačil doklouznout. Takže to je 1-0 a v rámci Arsenalu si za to můžou do značné míry sami. No a golman také neměl moc štěstí. Tady posila z Manchester United, Danny Welbeck. A teď pět se balónu hráči Realu. Takovým přenášením typickým pro Real se dostávají až do pokutového území Arsenalu a vypadá to na rohový kop, který vyprodukoval Ronaldo. Teči Lorana Kostčelného. Přesně tak, no. Kapového praporku vede balón do hry Gareth Bale. Vidíme si, či Realu se staví něco napaditého, jako třeba hráči Příbramy, kteří, co jsem viděl, jsou opravdu skutečně propracované. Standardní situace, Carvajal. Se balon pravděpodobně odrazí ke Krosovi, máme to jak v Matrixu tady. Sanchez. No. Se z této chyby v Matrixu vypojím a se přihlásím při nějakém gólu. Doufám, že při gólu Realu Madrid. Tak, tady si Ronaldo došel pro penaltu. Debuši, to byl opravdu nesmyslná kosa. Už věděl, že na balón nedosáhne a to se prostě nedělá v pokutovém území. Už vůbec ne na Cristiana Ronalda, který se poroučí k zemi víc než ochotně a teď proměnění penalty je pro něj a symbolika už jenom. Tak se tam rovná míč. Co dorovná ještě do dneška. Vidíme kapky deště na monitoru. Tak Ronaldo. No jo. Poslal golmana na druhou stranu a je to 2-0. No. Posílá svoji medvědí oslavu na svého synka. Bear celebration. Těch Chancny ten opravdu dnes nezažívá. Veden zápas Ronaldu. Div, že nesejmul jednu z kamer za bránou. No, pátý gol v Lize mistrů. Myslím, že jsme takový počet je v opravdickém fotbale. Zápasů, 5 gólů,
slušná bilance, i když španělská liga, to je se malinko o něčem jiném v podání Ronalda. Tak 2-0 no, pro Arsenal dosti tragický první poločas. Si s tím něco dokáží udělat, nebo se jejich krize ještě prohloubí, to uvidíme v nadcházejících minutách. Tady Alba svým bývalým spoluhráčem Alexisem Sanchezem si neporadil ideálně. Sanchez by mohl promluvit do chodu zápasu, ale to už se zase probouzí Galacticos. Ale Real Madrid, Ronaldo. No tak tohle by měl proměnit portugalský kanonýr. On je velmi klidný v těchto situacích a rovnou oslavu to před pár minutami dělá i teď. Přesný je skoro zralý na vystřídání, na balon si téměř nesáhl. Obrovská akcelerace podání Cristiana Ronalda. Obránci s ním nedokázali a ještě ani nedokáží poradit. Ronaldo se ho tam prohnal jak šinkanzem kolem zastávky na znamení a hráči Arsenalu bez šancí. Tak nevždy se hraje stejně na úroveň profesionál, ale dnes to vypadá velmi jednoduše podání madridského Reálu. Arsenalu ani žádný odpor nekladou vlastně, jenom nechají tam běhat borce z Madridu. Teď kapitán Mertesacker zabránil čtvrté pohromně. Už se blížíme ke konci prvního poločasu. Zase nesmyslných pět minut. Možná tolik zabrali oslavy a pád Ronalda, ale i tak mi to číslo přijde přehnané na stavení v prvním poločase. Zranění ani podobného se nekonalo. Ale Welbeck. No. Ten by netrefil ani vrata od garáže s touto ránou. De Gea teda tam vykročil jak na vandr. Štěstí z toho nic nebylo. Ale hoši bacha. Nechcem žádného šatnáře dostat. A pěkně držet náskok 3-0, i když v těchto vazích to musí být tak jednoduché. Aaron Ramsey, ten umí dávat krásné góly, ale dnes měl ke střelbě příležitost. Casorla. Real už kontroluje balón a vedení si nenechá vzít. V první půli je to tak. Rozhodčí pískal konec. No a ještě na Emirates Stadium se nám pomalu mění v takové drniště a směti kousků trávy a bláta, hlíny a všeho dalšího. Kvůli stav 3-0. Velmi sebevědomně si to kráčeli hráči Realu a si věděli proč. Vypadalo na kosu Ronalda, ale to tam ustal v pohodě a první inkasovaná branka. Prostě nešťastná. Karim Benzema, první autor gólu. Tady se pálilo jak u Verdunu. Na téhle chvíli ještě byl Koscielny poplácáván po ramenou, ale už teď asi platit nebude. Debiši. No, pohledu dosti nesmyslný. On musel vědět, že tohle bude následovat.
věděli, co ještě potom bude následovat, takže... Černé momenty od těch a Šťastného pokračovali. A jenom na rozhazování rukou, co už ani polský golman navíc nezmohl. Tady sice si sáhl na míč, ale byla to taková šlupka, že došel až do brány. No, tak jasné to na žádný. Lahůdka od Benzemy pro Ronalda. To vypadalo, že Benzema dokráčí až do brány sám, ale ještě přihrával a znamená to Ronaldův hat-trick. Pravděpodobně, pokud se hra odsekne, tak dobré. To přesně tak. Další povzbuzení sebevědomí pro Ronalda. Na to chtělo vyšší úroveň obtížnosti. Ale nepočítal jsem s takhle slabou hrou Arsenalu. Bohužel. Ten gól asi by bylo lepší vidět tady v replay. Tak se na to podívejme ještě jednou. Tady Gareth Bale. Jasně, kontrola míče. Benzema se vyhnul offsideu. Můžeme vidět, sice tam byl, ale pak si seběhnul. Mertesacker o dost pomalejší. Benzema ho přesprintovává. No a tady zase kousíček chyběl Šťastnému, by na míč dosáhl, ale už to tak bývá pro něj v dnešním zápase. To zase nepovedlo. Jako Šťastný, i když celou dobu hlídá Ronalda, věděl o něm, no, tak konec na něj nedosáhl. Takže stav 4-0 a tohle vypadá už úplně jasně. Si tady vystřídáme tím jenom Khediru za Krose a pak ještě za chvíli někoho, takže tím se mějte a za chvíli se zase přihlásím. Tak teď se Arsenal trochu dostává do tlaku, ale je to z jejich záložníků hrubě podklouzlo. Do hry se, jak jsem viděl, dostane i bývalý hráč Realu Mesut Özil a Olivier Giroud, který čeká na svou příležitost, takže my nebudeme zahálet a vystřídáme také. Sir Iaramendi už je nažhaven na dnešní zápas, takže mu máme prostor, no a přidat bude James Rodriguez. Jsem se nějak extra neprosadil, ale takový ten standardní výkon na něj podal, takže určitě i on může být spokojen. Khedira už hodně dlouho a dobře zná Ronaldovy náběhy. Zabránil Debuši. Co povede třeba nějaký další Ronaldu kontra Sanchez. Jak dopadne tenhle souboj, vypadá to pro vítězství balónu chilského reprezentanta, ale Ronaldo ukořistil míč. No a se zase řítí na bránu. A tady Benzema, vypadá to na Nilfinf. Balón si skutečně najde cestu až do brány. A je to 5-0. Jediný dva dnešní střelci, Karim Benzema a Cristiano Ronaldo. Ale offside. No. Benzema se snažil dostat offsideového pásma, ale povedlo se nakonec. Takže v uvozovkách stále pouze 4-0.
tady nějaké zrychlení počítače mi moc nepomáhá, tu informují. Tak, o, tak si to si dohraju bez natáčení a pak se podíváme na nějaký sestřih. Poslední střídání prováděné Karlem Ancelottim. Teď ještě Arsène Wenger a kolem zoufalém tahu, ale tady Chese za Karima Benzemu. Už se nám nachýlila 80. minuta. A ještě zkusíme nějaký centřík. Ronaldo dostal na zátylek balón a tohle nic nebude už. Takže se konec pasu podíváme až za malý moment. Konec základní skupiny Ligy mistrů. Znači Realu postupují do osmi finálových vyřazovacích bojů. Na rozdíl od Arsenalu, který tak možná maximálně do Evropské ligy půjde. Dnešní zápas pod absolutní kontrolou Real Madrid. Bez připuštění dramatických změn. A už z prvních minut to vypadalo jednoznačně. Zdami zápasu označuje Ronalda a Benzemu. Tímto obrázkům není co dodat, to jsou jenom chvalospěvy na Real Madrid. Tady udělal pěkné salto Ronaldo, no a nebůžti mu si neříkal nic pěkného, ale 2-0 už to bylo po této penaltě. Tady sprinterský souboj a 0-3 z pohledu Arsenalu. Časný ještě v takhle hnusném počasí. Ale smůla, je možná jediná vážnější šance Dannyho Welbecka, jenže hrozně nepřesná. Takže zase nic z toho. No a už se blížíme ke gólu číslo 4. Držení za hlavu, rozpaky, nervy. No je Arsenal tady. To byla ale pořádná britská kosa. Tady se muselo žlutit a Ramsey byl ještě rád za tuhle barvu. No. Už gol Karima Benzemy, který už si trochu více rozebrali v sestřihu. Nebo v tom replayi, a teď ho vidíte v sestřihu. Benzema nahrával, Ronaldo už jen uklízel do brány a poslední gól, který vlastně gólem nebyl. Byl to offside, ale hodnocení skvostné. A můžeme jít v klidu si lehnout a zregenerovat na další zápasy. Almeria. Venkovní. Tak jak to vymyslíme? Yara Mendy. To jsem tam také na chvíli dal, ale strašně moc dozadu. A už to ukončím. Díky za pozornost a příště zase s Realem Madrid. Naviděnou.